odpoledne, dámy a pánové. Já jsem fyzik, jmenuji se Tomáš Tic, pracuji na Masarykově univerzitě v Brně a kromě toho, že je fyzika mou prací, mým zaměstnáním, tak je také mým velkým koníčkem a zálibou a už dlouho velice rád pozoruju fyzikální jevy v takovém obyčejném životě každodenním kolem sebe a zjistil jsem, že těch jevů je obrovská spousta a že vlastně na spoustu věcí se dá dívat z hlediska fyziky. A když se na to vyladíte a dokážete na to být citliví, tak tady ty věci za vámi, skoro by se dalo říct, sami přicházejí a hlásí se o to, abyste nad nimi přemýšleli a nějak se nad tím zamýšleli a snažili se to vysvětlit. Takže to jenom tak na úvod. Kromě toho jsem taky zjistil, že řada těch fyzikálních jevů je velice krásných, tak jako vizuálně zajímavých. A protože rád fotím, tak jsem se taky pustil do focení. Tady těchto věcí už mám velice pěknou sbírku fotek. Je to i na internetu. A tady bych vám teďka jenom pár takových ukázek ukázal. Toto je třeba kouř zvonné tyčinky, který stoupá, přitom se míchá s okolním vzduchem, vznikají turbulence a je to velice krásné, žádné dva okamžiky nejsou úplně stejné. Tady je třeba fotka dešťových kapek na zadním skle automobilu a to, co je tam samozřejmě zajímavé, je ten traktor. Každá ta malá kapka totiž funguje jako taková čočka spojná, která vytváří obraz toho, co je za tím sklem a v tomhle případě tam byl ten traktor. Tu fotku jsem ovšem otočil, protože ten obraz vzniká převrácený, tak aby se nám na to lépe dívalo, tak jsem to otočil a takovéhle, to jsou velice působivé fotky, třeba takhle přes ty kapky. Tady je ještě jedna podobná fotka, to jsou zase kapky na nějakém obilí a vidíte, že jsou krásně kulaté, podobně jako třeba dešťové kapky, když padají, ty taky nejsou takovéhle nějaké, jak se to kreslí v dětských knihách, ale jsou kulaté díky přitažlivosti těch molekul, taky se dá říct díky povrchovému napětí vody, což vyjde na stejno, jako když se řekne s tou přitažlivostí. A tady taky vidíte, že se tam taky vidíte, že se tam pěkně zobrazuje to, co je vlastně zatím. Tak, ale já teďka chci mluvit hlavně o té neviditelnosti. Tak bych se chtěl zeptat, tady to tam nebude úplně dokonalé, ale můžeme to zkusit. Víte, jaký je nejjednodušší způsob, jak být neviditelný? Tak si to předvedeme, prosím režii, jestli by mohla, jak jsme se včera domlouvali. Dobře, tak... Aha, tak... No, dobře, to je jedno. Prostě ono stejně se tady nedá úplně zatemnit. To, co jsem chtěl ukázat, bylo, že by se prostě úplně zhaslo a samozřejmě v té chvíli byste mě neviděli. Tak to je takový nejjednodušší způsob. A ono to zní jako triviálně, vlastně, že jo, pod mě je všechno černé, takže bych byl já černý, to okolí, to pozadí by bylo také černé a tím bych vlastně splynul s tím pozadím. Zní to triviálně, ale tady téhle technologie využívají ta letadla Stealth, o kterých tady ještě bude dnes řeč v té poslední sekci. A vlastně tady tato letadla neodrážejí radarové vlny, ale nějak je buď pohlcují nebo rozptylují do jiných směrů, takže ten radar na ně posvítí a ty radarové vlny vlastně se neodrazí, takže to letadlo je pro ně černé a stejně tak černá je ta obloha, která je za tím letadlem, protože tam taky ty radarové vlny vlastně se neodrazí a pokračují dál do vesmíru a proto to letadlo splývá s okolím a není tedy na tom radaru vidět. A takhle to tedy funguje, když je černá věc na černém pozadí. Pak ovšem jsou také situace, kdy to pozadí není úplně černé nebo tam není úplná tma a v přírodě jsou mistry v takovéto kamufláži, v takovémto maskování, například chobotnice nebo chameleoni, kteří dokážou téměř libovolně měnit barvu svého těla i vytvářet tam všelijaké vzory a podobně. A nebo třeba i různé pakobylky a strašilky, které vypadají jako listy nebo větvičky. A znají to i vojáci, kteří na sebe navlečou třeba nějaké maskáče nebo na sebe navěší všelijaké větve, aby vypadaly třeba jako nějaký keř nebo něco podobného. Takže to je
to je takový druhý způsob, jak se dá, jak můžeme být neviditelní. Nicméně to funguje jenom za určitých omezených podmínek. Třeba když bych byl jenom bych byl na nějakém pozadí a dívali byste se z jednoho směru, tak bych třeba to mohl tak udělat, že bych se pomaloval tím, co je na tom pozadí, ale nefunguje to třeba tak, když se budeme chtít dívat z různých směrů a budeme chtít, abych byl neviditelný za všech takovýchhle okolností. Protože třeba při pohledu tady od vás, diváků, bych měl být tedy namalovaný, nebo bych měl mít nějaké bílé šaty, abych dobře splýval tady s těmi bílými papíry, co jsou za mnou, ale při pohledu takhle trošku z boku, kde už je mým pozadím nějaká ta černá látka, tak bych musel být zároveň černý, takže bych musel být zároveň bílý a černý, což samozřejmě, to je těžké dosáhnout. Takže tady ta kamufláž není asi úplně ideální způsob neviditelnosti. Nicméně, ukážu vám tady způsob, jak přece jenom něco může téměř úplně dokonale splynout se svým okolím. Tady v té lahvi vidíte něco, že by tam bylo. Já myslím, že to vypadá, že tam je jenom prostě voda, že jo? Nicméně, když tam trochu zalovím, tak vytáhnu takové krásné velké koule, které mají téměř úplně stejné optické vlastnosti jako ta voda, ve které jsou, a proto jsou v té vodě neviditelné. Dívejte se, jak ta koule je dobře vidět takhle, a když tam spadne, tak najednou zmizí. Proč? Protože ta koule je tvořena z 99% vodou, to je nějaký polymer a můžete to koupit v květinářství jako takzvané vodní perly. Jsou malé kuličky, hodíte to do vody a oni během třeba 24 hodin zvětší objem asi 100krát. Takže 99% je voda, zbytek je nějaký polymer a tedy ten takzvaný index lomu, který určuje, jak to světlo se bude lámat, tak je úplně stejný, nebo téměř úplně stejný, jak v té vodě. A proto to světlo, když pronikne do té koule, tak se nikam neodchyluje, nikam se neodráží, ale pokračuje dál v tom přímém směru. A proto je ta koule neviditelná. Toto ovšem s člověkem by asi provést nešlo, že? Abychom ho přizpůsobili tomu okolnímu prostředí, jednak by musel být úplně průhledný a jednak by musel mít stejný ten index lomu, teďka nebudu se pouštět do toho, co to přesně je, ale já myslím, že nějaké povědomí asi máte všichni, aby byl stejný jako index lomu toho vzduchu, no tak to by toho člověka zaručeně zabilo. Takže to by nebyl dobrý nápad. A nicméně třeba v románech takové situace máme, v tom slavném Wellesově románu Neviditelný, ten hrdina právě takovou tu neviditelnost použil. Takže je potřeba vymyslet ještě nějaký jiný způsob. No a zdá se, že jediná zbývající možnost je takzvaný neviditelný plášť. Co to je ten neviditelný plášť? Je to vlastně nějaké zařízení, které určitým způsobem odchýlí světelné paprsky, takže se už nepohybují přímo, ale obejdou vlastně ten předmět, který má být neviditelný, a pak se zase vrátí do původního směru. Něco jako vidíte tady na tom obrázku. Když se ty paprsky vrátí do původního směru, tak vlastně pak pokračují tak, jak by pokračovali, kdyby tam vůbec nic nebylo. Takže například, pokud by třeba tady ta sklenice, ta zavařovačka byla obalená tím neviditelným pláštěm a vy byste se dívali na ní, tak byste ji neviděli, ani ten plášť, ale viděli byste mě, protože světlo země by takhle vycházelo, obešlo by to a pokračovalo by k vám. Takže tímto způsobem to funguje. Je vůbec možné ale odchýlit ty světelné paprsky, aby nešly přímo, ale takhle se ohýbaly? Je to možné a já vám ukážu takový jednoduchý pokus. Já si tam dám některou to předchozí obrázek. Tak, dívejte se. Teďka já tady mám na tyči takovou plynovou bombu. Za chvilku zapálím plamen. A vy se teď dívejte ne na tu bombu samotnou, ale na ten stín té bomby nebo toho hořáku na tom plátně, jo? Tak vidíte to? Dívejte, jak krásně jsme si vlastně zviditelnili to,
To není ten plamen, že by to světlo se nějak pohlcovalo, ale jak se tam míchá to, ten horký a studený vzduch, tak to světlo vlastně cítí ty změny toho indexu lomu, toho, té hustoty toho vzduchu, takže už se nešíří přímo, ale tak se různě odchyluje, nepravidelně, prostě podle toho, jak zrovna tam se ten vzduch míchá, kde je teplejší, kde je studenější, a proto na některá místa toho plátna dopadá víc světla, než kdyby to tam vůbec nebylo, a na některá místa zase míň, a takhle krásně si můžeme zviditelnit ty turbulence při tom hoření. Takže ono není tak těžké odchýlit to světlo od přímého směru, a dá se to dokonce třeba i horkým vzduchem. A samozřejmě to všichni znáte, když se díváte na nějaký oheň, nebo spíš přes ten oheň na něco, co je za ním, tak vidíte takové tetelení, tak to právě je způsobeno tady takovouhle věcí. A když vlastně ten index lomu, to optické prostředí se mění najednou, třeba rozhraní vzduchu a skla, tak to světlo se láme, to každý ví. Když se mění postupně, tak to světlo se ohýbá. Takže v tom neviditelném plášti něco takového také nastává a je to možné. Ono vlastně něco podobného nastává i při známém zrcadlení na silnici, kde je rozpálená silnice, nad ní je horký vzduch, ten vzduch kousek výše chladnější, takže ten paprsek potom se takhle ohýbá a když světlo přichází z oblohy, tak se ohne nahoru, dopadne do oka člověka, který vidí světlo z oblohy přicházet, ale ze směru, kde je ta silnice, tak si myslí, že tam je rozlitá voda, protože přesně tak by to vypadalo, kdyby tam byla ta rozlitá voda. Jo, protože by odrážela to světlo. Tak. Takže ten neviditelný plášť se dá takhle nějak v principu aspoň navrhnout a s tím prvním návrhem přišel John Pendry a Ulf Leonard, jo, vlastně to byly dva různé návrhy v roce 2006 a já jsem pak s tím Ulfem Leonardem ten neviditelný plášť ještě značně zdokonalil. Tam byly jakési velké problémy s tím původním návrhem, takže my jsme přišli na to, jak ty problémy eliminovat a ten neviditelný, ty paprsky v tom neviditelném plášti pak vypadají takto. Taková ta fialová věc, malá, čočkovitá, to je ta oblast, která je neviditelná a ta velká koule celá, to je ten neviditelný plášť. Takže vidíte, že to není jako, že si navleču něco tenkého, jako nějakou košili a to bude ono, ale že to je spíš tlustá vrstva nějakého materiálu, který prostě musím na sobě mít, aby to fungovalo. Navíc ta tlustá vrstva není nějak ohebná, nebo mohla by být, ale ve chvíli, kdy ji zdeformuju, tak to světlo už nebude přesně tak, jak má jít a nebude odcházet v tom původním směru, ale třeba v nějakém jiném a v té chvíli už to bude vidět. Takže si nepředstavujte, že si to nějak oblečete a budete v tom třeba chodit, nebo vojáci by si mohli myslet, že do toho obalí letadlo a to pak nebude vidět, protože ten plášť by musel být ještě nejméně tak tlustý, jak to samotné letadlo, ze všech stran taková vrstva, a takové letadlo samozřejmě by neletělo. No, možná by letělo v tom svislém směru pouze. No a kdyby si to oblíkl nějaký ten člověk, no tak by v tom vůbec nemohl chodit. Spíš je to taková, ten neviditelný plášť, nějaká taková jako velká věc a v ní nějaká dutina s nějakými speciálními dvířky z toho stejného materiálu, co se odklopí, tam někdo vleze, zaklopí se to a on tam je. Nemůže nic dělat. V podstatě. Navíc nevidí. To je málo známá věc, ale ten neviditelný člověk sám vlastně nic nevidí. Protože aby něco viděl, tak by nějaké světlo, co k němu přichází, muselo dopadnout na jeho sítnici a vyvolat tam ten zrakový vjem, ale tohle světlo by vlastně už bylo pohlceno a nemohlo by teda pokračovat dál, jak jsme si to vysvětlovali. Takže z tohohle důvodu ten neviditelný vlastně by byl slepý. A nebo jako, kdyby si tam vzal do té dutiny knížku, tak by třeba mohl si číst, ale to by tak bylo všechno. A pak ještě, co se týče toho materiálu, ze kterého by to bylo vyrobeno, tak to jsou takzvané metamateriály. Tady je takový příklad toho metamateriálu. Jsou to takové mikroskopické, například drátky, nebo takové nějaké mikroskopické smyčky, které musí být menší, než je vlnová délka toho světla, pro které je to skonstruováno. A
V tomhle našem případě by třeba taková typická velikost tady těchto elementů byla 1/5000 milimetru. Jo, 1/5000 milimetru. Takže na každý milimetr by vlastně připadalo 5000 takhle těch elementíků v každém směru. Takže na metr by to bylo už 5 milionů, na metr krychlový tedy 5 milionů na třetí, což je velké číslo, tady je to tak trošku ukázáno. Je to číslo s 20 nulami vlastně, no, sice tam je dvojka a pětka místo těch nul, ale tím je to spíš ještě větší, takže vlastně je to číslo větší než 10^20. A abyste si udělali trochu představu, tak od velkého třesku uplynulo asi 4.4×10^17 sekund, což je 300x méně, než kolik by bylo potřeba elementů na ten neviditelný plášť o velikosti metr krychlový, který by ukryl tak možná tady tu sklenici pohodlně. Jo? A tedy kdybychom od začátku vesmíru vyráběli 300 těch elementíků za sekundu, tak teď někdy bychom s tím tak byli hotovi, s tím pláštěm. No. No takže ten závěr z toho je takový, že ten neviditelný plášť je velice obtížné sestrojit, což je možná špatná zpráva, ale mě to nějak jako nesklamalo, protože ten výzkum, já jsem se tím zabýval ne proto, abych ho jako nějak napomohl tomu sestrojení, ale aby se vůbec ukázalo, jestli to je v principu možné. Ukázalo se, že to v principu možné je a tedy spisovatelé science fiction mohou klidně spát. Děkuju za pozornost.